Tak, ahojte všichni, je ten Lux a ano, už jsme na konci. Na konci našeho tažení za techy, opičáky. Ohni, mise 16. Ohnivé ohně. U minulého dílu jsem to musel točit. No vlastně, u toho jste byli i vy, že poprvé mi vypršel čas. Jenom, kdybych měl, já nevím, půl minuty navíc. Možná přeháním s tou půl minutou, ale stihl bych to. Potom, myslím, že už vím, čím to bylo. Jak jsem zhodil to, něco si přičarujeme, tak to ubralo té soše červů až moc životu a potom, když jsem použil ten foťák, tak to 11 poškození, co udělal ten foťák v uvozovkách, stačilo dost na to, aby to zničilo celou tu sochu. No, a nakonec se mi to na potřetí povedlo. No, a nyní jsme u poslední mise. Tady tahle mise tam bude určitě taky o dost těžší. S tou minulou jsem nikdy předtím nemýval takové problémy jako zrovna na kameře. A pokud jsem s nějakou takovou míru milovnou misí, jako byla ta předtím, měl problémy, tak tohle bude peklo. Takže nevím, kolikrát to budu přetáčet, než se mi to konečně povede a dostaneme posledního člena týmu. Jo. Cíle mise, zničte všechny totemy. Lehké. Porazte všechny nepřátele. A to už je trochu horší. Za třetí, poražte vůdce. To je ten kámen úrazu. To vám můžu říct hnedka. To a blbost hráče, protože tam je tolik lávy, tolik létání a prostě musíte se dostat na střední ostrov. Central Island, kde jsou všichni nepřátelé. Dostat se tam nahoru, na jeviště, amfiteátr a potom se tam nějak při zuby nechty nějak udržet, přežít a na vůdce tež tak nějak podobně. Tipy. Vůdce se objeví, až zničíte všechny totemy. Dobré vědět. Samostřelky budou pálit po každém. To je celkem jedno, protože samostřelky na tom hlavním ostrově, na tom Central Islandu nejsou. A jsou jenom na těch ostrůvkách, na kterých jste rozesázení vy. Takže tak jako tak je to celkem v háji. Vůdce se léčí každé kolo, tak používejte ty nejsilnější zbraně. Celkem důležité vědět. Svinstvo je hrom, ano, já vím. Přepínače na ostrovech aktivují létající snowboardy a vypínají strážní samostřelky. První věc, co se doporučuje udělat. Příběh. Ani komedianti se neobejdou bez dobrého boje. Proč by jinak postavili takový amfiteátr? Pro jednou se vzdáme humánních metod a zničíme všechno, abychom dokázali, že jsme nejcivilizovanější rasou v galaxii. Galaxie. Oh, ano. No dobrá, kdo bude posledním členem? Ali, Yeti, Nel, Rauko, Jack, Kumbax, Lux. Lux 98. Co se na to tak koukám, tak nikdy nemůžu... Nikde nevidím toho, jenž by nám chyběl. A tak třeba Sparkyho. Sparky je jedna z posil a měl by točit ten Metin, to už jsem říkal v pár videích. Sparky. Aha. No tak se to tam navleze. Sparkyho párek je až moc velký. Na jmenovku, samozřejmě. Jo, vlastně, já jsem zapomněl, každá ostatní rasa ještě dostane
jakože nějaký nálet, něco extrémně silného. Ano, my ho dostaneme jenom kufřík a tím to hasne. Jako, neříkám, že by ten kufřík nebyl dost dobrý. Ten kufřík je přiměřeně, ano, ubírá stovku, to bych řekl, že je až jako teda dost dobrý, to jako jo, ale ty nálety, ty mají potenciál ubrat ještě víc než ten kufřík. Nefrit je přece pro Jiggera. Raz. Ne. Sakra, proč? Já úplně zapomínám, že mám Kubaxe a ne Jiggera teďka nakliklého. Nevím, jak moc k ničemu je, kdybyste chytili toho šéfa, nebudu prozrazovat, co to je. Jenom řeknu, že krásně vystihuje náladu Vánoc. Takže asi už každý může čekat, co to asi tak bude za bestii. Bestii, ano. Ano, takže... Jo. Yeti, ten si může vzít tohlec, Ali si může vzít tohlec a Sparky, no ten bych řekl, že ten půjde, ten půjde první, ale i tak by nebylo vůbec pěkné, kdyby jsme nějakého našeho člena týmu znevýhodnili. Takže mu taky něco málo dáme. Tohle počítám, že bude trvat tak hodinu. Přinejmenším. Už i s tím, jak jsem ukecaný, protože nějakou dobu si zase nepokecáme, protože tohle je tak trochu poslední díl s mojí druhé série, která... Ne, nestřílej, nestřílej. Nic se, to se nestalo. Neviděli jste to. To se nestalo. No, protože tohle je poslední díl. Poslední díl jedné z mých dvou sérií, takže jo. Hearthstone, to League of Explorers, jazykolam, už mám taky dohráno. Ale já to nechápu, já to mám mezi prvníma vydáno a stejně se na to nikdo nekouká. A lagy, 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 klídek. Klídek. Šš, holka. Dýchej. Dýchej. To bude dobrý. Tak, už to funguje. Jehly, jehly. 120, 120, 120. No, to bude ještě stran. Pojď, jich tu je vážně jenom 7. Já měl pocit, že jich tu bylo víc. Jo, ale jsou to ovce a králíci. Zrovna na ten ostrov. Proč nemůžete odstřelovat? A jo, to jsou pořád tihle. Ok, teď to musím trefit. Velmi nerad bych se totiž... Jak si skočil do lávy. Tak. Pokud budete na těchto snowboardech, tak byste měli být víceméně netrefitelní. A, tak to bylo... To mi vyšlo krásně.
To ani nebyl účel. No, účel to byl, ale to bylo takové snové, že nikdo by nečekal, že se ta raketa nějak divně zakroutí a vyhodí nepřítele do luftu a spadne do lávy. To je něco jako, když vyhrávám v Hearthstoneu, to nejde k sobě. Já se bojím, že nám tu podminujou zem a dřív, než se všichni stihnou evakuovat z toho ostrova, tak se utopí v lávě. Budou spáleni na uhel. A ty lagy mi to vůbec nespříjemňují. Moji poslední cestu. Poslední cesta, to zní tak morbidně. Tak. Buď můžu vzít jetpack a přeletět to. Což je asi to, co udělám. Ku podivu mi vyšlo i palivo. Což bych na mou duši nečekal. Tak, tohle je ten amfiteátr. Tohle je to místo, kde si uděláme naše poslední stání. Radši budou dál odstřelovat, než aby se starali o Nell, která je již mezi nimi. Chtělo by to vážně další jetpack. Abych se tam mohl dostat z více lidí. Ne, nestřílejte, nestřílejte. Jo, dobrý. To se povedlo. Co, Jagger má celý ostrov sám pro sebe? O, nevím, jestli by z toho Jagger byl šťastný, anebo pravý opak. O, to jsem možná neměl dělat. Sakra, nestihl jsem to doskočit. Já jsem možná měl jít spíš po té pěšince a nějak se dostat tam. I když no, nevím, jestli by na to Jigger měl čas. A kdyby byl chycen uprostřed těch, no, uprostřed těch té ledové cestičky a někdo pod ním probořil zem, tak by to pro něho byl konec rychleji než pro nás všechny, takže proč se takhle urychleně brát ke své zkáze, že ano. Lagy velmi odporné. Už se to, ne, ještě se to nestabilizovalo. No tak, jo, už funguje. Jo, tady. A ne, sakra, já jsem s Jiggerem na jednom ostrově. Pane bože. To je za test. Ne, já nemám nic proti Jiggerovi. Jigger je kámoš, nežeradlo. Tak. Teď už jsem zmil na jednom ostrově. To už je lepší. Hlavně jsem na bezpečném místě, což je to úplně nejhlavnější, než to, s kým na tom ostrově jsem. Hlavní je, že je bezpečno. A zase odstřeluje. To je asi lepší, než aby se staral o nás na ostrově. Tak jako tak to beru já. Víc, než aby bylo po mně stříleno. Oh shit, oh shit, oh shit. To nestihnu, to nestihnu. Ne. Dobře, aspoň mě to neodhodilo, aspoň do té lávy. Aspoň to je dobrá zpráva, když už nic. Kam to letí? Tam je, tím směrem je Io, Rauko a Yeti? Rauko a Yeti! Yeti!
Pane Bože, myslím, že Yeti to nepřežije. To vám říkám předem. Yeti to nepřežije. Zvýšení poškození. Kdybych měl naváděnou raketu. Možná. Ale takhle? Ne, to je sebevražda. Já tam nendu. OK, a tohle bylo naprosto plýtvání. A ještě když máte špatnou myš. Když už je i vaše náčiní proti vám. Ne v tom smyslu. No dobrá, aspoň neodstřelují. Dobrá, hraju Zeytyho. Zbývá zničit jeden objekt. To není dobré. Big Bambi. Proč jsem tam dal to Big? Jenom Bambi. Nebyla Bambi náhodou srnka? Tak proč je tady králík? Ten je ty tak strašně kápne. Pokud já někoho neutopím, to je tak strašně špatně řečeno, nespálím na uhel v lávě, tak bude Yeti první, který půjde z kola ven. Tak předpovídám já. Počkat, a to je přece jen Kubax. S ním bych mohl vyléčit, ale ne, ale má plné životy, takže to spíš ne. Dobrý. Chci přestoupit, anebo ne, já radši zůstanu na tom. Pokud mě někdo trefí, tak letím do lávy tak jako tak. I kdybych přestoupil, i kdybych na tom zůstal. Ale je pravda, už z loveckého zákonu, že je těžší trefit se do cíle, jenže v pohybu. Takže, lovu zdar. O. Ne, radši budou střílet do cílů, které hezky stojí, jsou poddajné. No, to o té poddajnosti, to jsem málem už viděl černě. No, konečně, Jagger se taky vylodil. A Jagger může být tady dole. Pozbírat, co se dá. Teďka kousek poodstoupím. Fumble. Ten pojde na jet, že ano. A hlavně teďka trefí svého spolu... Ne. Bude odstřelovat. Možná bych tam s Yetim a Raukem měl vybudovat kryt. Protože pochybuju, že ti se sem někdy dostanou. A lagy. Omlouvám se. Tak. Ten fumble, ten... Myslím, že z něho už ten... Ta otrava spadla. Pokud je to vážně tak, tak by to chtělo ten malý laser. Jednu ránu do něho, tím by měl být KO. A potom... nemám ten malý laser. Zápalná mina. Podívejme se. Toasty. Počkat, tak. Tak ne, tak sem. A ne, to je lesy. Sakra, a to jsem nechtěl. To jsem tak strašně nechtěl.
Co? On byl tam, jednak u kraje a jednak tak málo životů. A ano, ten jed na něm už vážně není. Ajaj. Ne, opovaž se to zničit. Aha, ne, Jagger se k nám nedostal, to byl z párky. Jeho párky. Tvůrce výhody. Počkat, ne, to by, to... Jo, on zničil tu petardu. To se omlouvám, jestli jste slyšeli, to byl Kubax. Kdybych si měl tipnout, píše mi na Skypeu, jestli už pro něho mám klávesnici, protože si tu svou půjde reklamovat a tak jsem mu zapřísahl, že mu můžu půjčit klávesnici. Řekl bych, že je to on. Reset odpočítávání, aha. Jo. Co se na to tak koukám, tak Jagger by se tam měl dostat. Na ten ostrov. Ne, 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 ne. Jo. Oh. Tak, jsem tu. Teda, Jiggy je tu. Dobrá, ostrov se pomalu začíná zaplňovat. Nevím, jestli je to dobře, anebo špatně. Nejdřív bych z toho ostrovu měl vylidnit jejich původní obyvatele. Sakra. Ono to nezabilo. Ale co zabije? Budou ty lagy, jestli budou ještě chvíli pokračovat. A potom, hlavně jak už budu bojovat s tím bossem, a najednou prostě lagy, když se mi to nejméně bude hodit, že budu stát, já nevím, třeba vedle lávy, najednou se mi to začne lagovat a naběhnu do té lávy sám. Něco takového. O jednoho míň. Já jsem zpátky tady. Na pódiu. Takže jsem spasen. Aspoň pro teď. A už jsou poslední čtyři nepřátelé. A ještě bych... No, dva a dva, no. To vážně nevím, jak se mi povede. Všechny své lidi donést až tam. Až sem. Jako, co se času týče, tak časově je to ještě celkem dobře, ale... Berserk... To se mi úplně nehodí. Ano. Tak, to je Ali. Ali už je na cestě. Aspoň teda myslím, že je to Ali. Ne, ono mi to vzalo čas. Ale ne, Rauko to je. Nutno dodat, že Rauko je na velmi nelichotivém místě. Pokud se někdo trefí, jakože to vypadá, že... No, ten míří zrovna po Jaggerovi, což taky není úplně nejlepší. Jagger má to silné zboží. Dvojitý skok, to je mi momentálně tak trochu k ničemu. Vybrat jednotku? Tak vybrat jednotku. Nebo vybrat jednotku? To jsem si pomohl. K čertu s tím vším.
snajpa. To se mi krásně povedlo odstřelovat. 58. To bude pořád na dva tahy. Nechte Jagera být. On je důležitý. No, to jsem zrovna nemusel, ale spíš tu lesí jsem chtěl trefit. Ale no, já spanikařil, já nevěděl, kde je bublina, vážně. Kdyby tím aspoň trefil někoho, tak by to byla otrava. Ale on ne. Dobrá, jak chceš. Nyní jsi podepsal svůj ortel. Tvůj osud je spečetěn, bídáku. A nebo... No, vlastně... Ani ne. Ne, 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 ne. Já nevím, kde je ta bomba. Jo, když lagy začnou, když je člověk nejmín potřebuje. Názorná ukázka. K sakru. No, tak myslím si, že Sparky ani tu první misi nepřežije. Svoji první a jedinou misi. Double damage. No, nemá nic až tak světoborného. Ale je to double damage. Otázka je, odhodí ho to dost? Jo, odhodí. Říkali, že prý jo. Měli pravdu. Nekecal. Tak zatím to jde dobře. Zatím nám nikdo neumřel, i když pár členů k tomu má přiměřeně blízko. A teď by to chtělo někoho na ostrově, buď mě, nebo Sparkyho, no Sparky to asi těžko bude, ten šel před chvílí. Jagger, ano, to taky jde. Naozaj. Protože je Jagger Slovák. No dobrá. Luxi, pomož mi! No tak. A plesk. A je tam. Dobrá, teďka všechny zbytek dostat na ostrov. To je... Jo, já mám taky kufřík, takže... Velmi potřebuju. Lagy. No, všechny dostat na ostrov. No jo, ale co udělám potom? Pokud dám všechny tam nahoru, tak pokud se byť jen jednou trefí, tak to bude sakra bordel. Tak já bych tady asi udělal jakože menší bunkr. Jakože takhle. Já už to vidím, to taky tak vydrží jednu ránu od něho
a pak prostě celé kabum. Tak, Rauko taktéž bezpečně došel. Takhle, dokud máme čas, tak bych se soustředil na to, abych všechny dostal zrovna sem na ostrov. Ali, s ním to může být horší. O, to půjde, to půjde. Tak. Pomalu. Pomalu. To už nestihnu. Netřeba spěchat. Ne, ne, ne. Uf. Jo, a to vlastně jede dál. Takže to bych řekl, že už nestihnu. O tak. O tak. O tak. A to už nestihnu. Dobrá. Tak. Je, ty si pozbírá svoje saky paky. O. Mám? O. To bylo tak strašně blízko kraje. Tak. Všechno pomalu, ale jistě zapadá do plánu. Ahoj, Ali. Tak já letím. Ale Kubak se celkem upřímně nevím, kam dám. Jestli ho dám do atomového krytu, anebo tam k nám nahoru. Tak asi atomový kryt. No, i když nebylo by dobré o něho přijít, protože on je tak trochu náš léčitel. Sparky, ten půjde taky do krytu, protože je zapotřebí ho vyléčit. Tady zahodím třeba zařízení bzd. Jo, hnedka to zvýšilo gravitaci. Doufám, že to spíš pomůže, namísto toho, aby to bylo na obtíž. Ale jo, to funguje. Že bych si tímhle udělal jakž takž provizorní schody do nebe. V uvozovkách do nebe. Počkej, takže hop. A hop. Ej, ještě kousek. A nebo to prostě udělám takhle. Co se s tím budu? No, napadá mě, že bych tu už začal pokládat ty zápalné miny, ale dokážu si představit, jak by to mohlo být víc na obtíž než ku pomoci. Takže radši ne. Tu. Já, sakra, já se zapomínám koukat, kdo má ty jehly jehly. S tím by taky mohl pomoci léčit. No tak. Ale nemá. Teď mi to možná nevyjde, ten skok. Ale vyšel, což je dobře. Ano, je to dobře, je mi jedno, že jste škodolibý a že chcete vidět, jak failuju, ale je to dobře, že mi to vyšlo. Přece byste nechtěli vidět Aliho umírat pomalou a bolestivou smrtí, že ne? Že ne? Vy sadisti. Vypadá to, že už i Yeti tu je. Takže začnu pokládat nálože. No, jo. Jest připraveno. Reset odpočítávání. To mi bylo celkem k ničemu, ale dobrá.
Takže Kubachs. Jagger. Protože Jaggera potřebujeme v nejlepší kondici. V jaké jen je možno. Já si nepamatuju, kde jsem dal ty zapalné miny. Já se lehce bojím. Ajaj. Sparky nemá jehly? Nemá. Nel taky ne. Jagger. Proč mi přijde, že ten bunker není vůbec tak... tak v pořádku, jak bych doufal. Ali, Nel... krátkodobé zrychlení, dvakrát je ty máš štěstí, protože mám mnoho jehel. Ne v tom smyslu. Aha, tak s takovou jsem mohl vyléčit i Sparkyho. Ten taky celkem nutně potřebuje. Ale má? Nemá. Člověk nemůže být nikdy dost připraven, ale jdem na to. Ajaj. Ano, sob, galantní jelen. A má jenom tady tenhle zvonek. Jo, a kdybyste ho chtěl shodit do lavy, nebojte, to nefunguje, on umí plavat v lavě. Ne, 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 ne. Atomový kryt. OK, to šlo líp, než bych čekal. Yeti, co má Yeti? No, tak Yeti toho vesměs moc nemá. Možná je to blbá otázka, ale bude na něho fungovat tohle? No, ne. Myslím, že to na něho nebude fungovat. A jenom se zpátky dolečil. No dobrá. The horny ones. Co radši překládat? Ne, ne. Ne, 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 ne. Ne, ne, znovu ne. Tak zatím atomový kryt odolává celkem udatně. Za což jsem samozřejmě rád. Kubaks. Víš ty, co galantní jelene? Chceš-li na nás, musí se dostat přes sebe. Skrz tu bublinu. Počkat, může sám sobě ubrat? O, to bude dobrý. Jo, může sám sobě ubrat. Tak co, jak ti chutná vlastní medicínka, ty bastarde? A stojí jako přibitý. Nevěří. Nevěří, jak moc jsme ho nachytali. Atomový granát. Atomový granát. Jo, lagy přímo při boji s bosem. Já vám to sakra říkal. O můj bože. A chtělo by to... Jeden kufřík. Ještě jeden kufřík. Po tady tomhlec a ještě jeden kufřík. No tak. Dobrá, jed na něm nezůstává, protože se léčí. Zabil by ho teďka už kufřík. A nepokládá jsem někde tamto zápalnou minu. Nebo on je asi zničil tím zvonkem. O. Ano, to byla první rána do našeho atomového krytu, která pronikla. Ale přijde mi, že ubírá o dost míň, než si pamatuju.
O, trefa. To byla krása. A to byl Sparky, ne? Ne, to byla Nell. Nell umí mířit. OK, většina našeho atomového krytu už není. Ale tady pan galantní Jelen už taky ne, protože já mám kufřík. Budeme muset obětovat Yetiho. Já nechci obětovat Yetiho. Ale jinak to nejde. Sorry, Yeti, byl jsi kámoš. Zase někdy. Oh shit. O, Yeti to přežil? O, ano. Ne, já jsem to nechtěl překliknout. To se omlouvám, ten replay jsem tam chtěl nechat. Ano, je ty to přežil. Haha, skvěle. Tak, a to je, dámy a páni, konec další série. Nemůžu říct, že by byla úspěšná, ale co už taková doplňková série, než Kubax nebo kdokoliv jiný něco zase začne točit, ať to nemusím tahat celé sám. No, a někdy příště zase ahoj! Gratulujeme, dokázali jste to. Dohráli jste hru Creature Conflict Války klanů a dokončili jste tažení za tehy. Nyní je na čase sestavit nový tým z nových postav, vyzkoušet nové zbraně v šarvátkách a ve hře pro více hráčů nebo odehrát hru za jinou frakci, pokud jste tak již neučinili. Ještě než úplný konec, tak statistiky týmu. Kubax, granátník, ras. Jagger, granátník, taky tak. A lovec jelenu, protože pan galantní jelen. Nel, Yeti, Ali, nikdo již žádná ocenění. A teďka už vážně, ahoj! Po těžkých bojích, v nichž porazili veškeré nepřátele a invazní armády, vzdejme všichni hold klanu. Dobyvateli galaxie. Je on tím, kdo naplní proroctví a přinese hvězdnému systému mír a pořádek.